Hezký den. Naším dnešním milým hostem je Katka Němcová. Ahoj. Ivane, ahoj. Katko, knedlíky. Máš ráda knedlíky? Miluju knedlíky. Fakt jo. Jistě. No to nespravedlivý, pojďte se na to. No tak já taky, ale nemůžu. Ale dneska si uděláme knedlíky ovocné, konkrétně borůvkové. No. Borůvek bylo letos strašné množství. Ty jsou nejlepší. Ale já ti naučím knedlíky se žahůrem. Víš, se žahůr? No nevím. To je omáčka z borůvek a ze smetany, kterou si tady uděláme. Tak to se těším. Je to velice jednoduchý. Dáš trošku másla do kastrůlku, takhle si necháš rozpustit, na to máslo dáš borůvky všechny, až se rozpustí, jo, tak. A já mezi tím udělám těsto na knedlíky. To těsto bude speciální, nebude to kynutý těsto, ale bude to těsto z toustového chleba. A to těsto je parádní, protože se potom nelepí a ten toustový chleba, vlastně v něm je mouka už upečená, přeměněná, ten lepek je přeměněný a to těsto je daleko lehčí. Takže použijeme bílý toustový chléb, dáme si ho takhle do kuchyňského robota, rozdrtíme. Tak a já už můžu, Ivane, veškerý ingredience tam dávat, tam, jo? Smetanu. Klidně všechno, všechno tam nalej. Dej tam cukr, tak asi lžíci od oka. Dej tam skořici a lžičku. Tak a nech vařit. A já do toho chleba dám cukr moučkový, zase dle chuti a lžíci, žloutky, měkký tučný tvaroh přidáme. Tak. Tak a já můžu do toho hažoura už dát perníček? A do hažoura můžeš hodit, jo. Ale on to je žahour. Dej tam trošku perníku. Jakže? Žahour. Jo, žahoun. Žahour. Žahour. Tak, máslo. A vypracem těsto. Krásně. No. Robot už nemůže, to znamená, že těsto má tu správnou konzistenci. Vidíš, nelepí se, krásný těsto, ale my ho teď necháme ještě půl hodinky vychladnout v lednici. Ty vezmi citron a nastrouhej do toho žahouru trochu přímo citronové kůry. Jasně. Jo. Ukaž. Tak. To je krásný nástroj. Můžeš to otáčet, aby se to nestalo to bílý. A za půl hodinky vyválíme knedlíky. Odpočaté těsto dáme na vál s trochou mouky. Jo, vidíš, je krásně vláčný. Krásný, jo. Tak vyválíme si váleček. Tak, nakrájíme kousky, knedličky, co je menší, tak, trošku mouky, placičku, tak, dej tam tak dvě tři borůvky, no. Mám tě tam takhle hodit, krásně, jo? Takhle krásně, ježiš, to roztomil. Možná ještě jedna se vejde. Ještě chceš, vejde. Ty borůvky je dobrý předtím nechat zmrznout, trošku cukru. Osladíme si život. A teď ten knedliček takhle zabalíme a hodíme do vrucí vody, viď? Nejdřív je zabalíme a pak je tam hodíme všechny najednou, jo? Já, ale počkej, to já chci taky zkusit teda. Tak. Šups, jo? Můžu taky si udělat placičku. Udělíš taky nejdřív kuličku. Tak a z kuličky placičku. Jo? Klidně tenčí. Tak. Dáme tam borůvky. Hop, raz, dva. Je tam Ivana taky přihod. Raz, dva, tři, čtyři. Super, ty mě nešetříš. Trošku cukru. Tak, super. Ty konce takhle přitáhni, jo, hele. Takhle. A ušoulíš, jo. A teď dáme vařit. Jasně, odklop. Tak hodíme. Šup tam snímá. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak. Přiklop. A vaříme, dokud ty knedlíky nevyplavou. Což je tak třeba 4 minutky. Kačenko, protože musíš do práce vysílat počasí a přišla by si o ty knedlíky, tak já ti je dám s sebou a použiju takovou speciální termosku na potraviny. Tam ty knedlíky vydrží teplý. Samozřejmě takovou termosku můžeš použít i na studené potraviny. A já si teda můžu s sebou vzít i tady toho žahoura. Žahoura. Baví ten název. Dej si žahoura, kolik chceš, já ti dám knedlíky, trochu másla navrch, trochu cukru, jak jsi říkala, že sladíš ráda, viď? Nebudu šetřit. Nešetři se. Viď. Okay, trošku zakysaný smetany ti tam dám navrch. Tak. Je, to je nádhera. Tak, uzavřeme víčkem, do termosky dáme knedlíky. Omáčka. Výborně, zavřeme a všechny informace o této vychytávce se dozvíš na www.teskomaskutí.cz. Výborně, běžím s ním do práce a dobrou chuť. Dobrou chuť.